Když pojedete autem na jih od Prahy po dálnici D4 a na exitu 14 jedete, dojedete do obce Řitka. Tentokrát jsme se vypravili rovnou na zámek. Ten byl postaven v 17. století na místě bývalé tvrze. Možná by ten zámek ani nestál za návštěvu, ale představte si, že zde část svého života prožila jediná ženská vítězka Velké Pardubické, Lata Brandisová. Zámek často měnil své majitele. Bývala tu kovárna, mlýn či vinopalna. Pivo se zde vařilo až do roku 1900. Posledními majiteli barokního zámku byla před znárodněním právě rodina Brandisova. Po roce 1989 byl opět vrácen potomkům a ti se pustili do rozsáhlé obnovy. Dnes zde můžete navštívit malé muzeum věnované právě Latě Brandisové. A chcete vědět, kam vyrazíme příště? Tak si zapněte odběr našeho kanálu a sledujte facebookové stránky. Ahoj příště!